první zprávy CZ. Pane předsedo, jak vidíte v souvislosti se zpomalující se ekonomikou situaci zaměstnanců v České republice? Ta situace samozřejmě není dobrá. Je to vidět i z informací, které přicházejí z jednotlivých firem. V rámci například odborového svazu Kovo mám informaci z tohoto týdne, že více jak 170 poměrně velkých firem navrhuje svým zaměstnancům, aby pracovali méně než 5 dnů v týdně, to znamená, aby pracovali na zkrácený úvazek, což má dopady samozřejmě do příjmu, do mest. A vedle toho se připravují propouštění. Takže bohužel ty analýzy Českomoravské konfederace odborových svazů už několik měsíců jasně ukazují, že dochází k zpomalení, poklesu zakázkové náplně a dneska už se to poměrně bolestivě projevuje právě v té zaměstnanosti, respektive teda v nárůstu nezaměstnanosti. Takže krize na nás v plném rozsahu dopadá. Bohužel i některá vládní opatření přijatá v minulých letech spíše zhoršují pozici České republiky a má ten manévrovací prostor vlády, aby tím firmám pomohla, protože má vláda prostě málo peněz, nebo tě nechala tím nejbohatším skupinám občanů. Jak hodnotíte opatření v národním protikrizovém plánu? Pomohou trošku rozhýbat výrobu a tudíž si přispějou k vyšší zaměstnanosti? Zhruba asi polovička těch opatření jsou opatření, které by řekl, jsou univerzální a standardní, takže ty bych podpořil, ale ty opatření, které budou stát nejvíce peněz, respektive vládu připraví o velké příjmy z výběru pojištění, ty považuji za naprosto kontraproduktivní a špatný. A z tohoto pohledu musím říci, že ty opatření jako celek jsou nepřínosné. Myslím si, že vláda směřuje ty opatření špatným směrem a že se i dost odlišují od těch standardních opatření nebo převažujících opatření v rámci Evropské unie. Takže já si myslím, že ty opatření by měly být váženy, protože vláda za to utratí v úvozovkách poměrně hodně peněz a mám obavu, že jsou to poslední peníze, které vláda bude mít k dispozici, aby českým firmám pomohla. Naše snaha, moje snaha je, aby firma pozbudila poptávku formou státních zakázek, krajských zakázek, obecních zakázek, aby se prostě víc vyrábělo a lidé, aby měli větší jistotu, když mají práci, aby taky rozumně spotřebovávali zboží. Protože zaměstnanost může zajistit jenom fungující výroba, to znamená, že budou zakázky, že se obnoví ten, bych řekl, pravidelný rytmus hospodářství. A toto v těch opatřeních zapracováno prakticky vůbec není. Děkuji.